Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou mně dvě. Jsme v prvním cvičení a ještě si probereme toto interaktivní cvičení. A je zde zvuk, kolega řekne nějaké slovo. Kromě. Kromě. A vy mi ho řekněte po slabikách a já ho složím. Kromě. Výborně. Pokračujeme. V domě. Kolega řekl předložkové spojení, předložkovou vazbu. V domě. Takže nejdříve předložka, potom je zde mezera do mě. Pokračujeme. Průměr. Průměr. záměna. Děkuji za diktování, to mi pomáhá, jedeme dál. K mámě. Předložka mezera, tu mi také napovídáte. Má Jdeme to ale dohromady. K mámě. Měl ký. Měl ký. K mně. K mezera e mně. Na stromě. Mezera stromně. Výborně, gratulace od Agátky, protože skládat už takhle těžká slova anebo předložková spojení není úplně lehké.